Díky. Já si vzdálím. Dochází. Ten mikrofon funguje? Jo. Dochází k okamžiku křtu knihy. Lepka. Žádná však depka. Jen pouzdro na dobu. Kdo koupí si knihu? Pardon, kdo nekoupí si knihu? Kdo nekoupí si knihu? Kdo koupí si knihu? A když přichází nápoj, který bude kniha podkřtěná. Ještě ne, ale brzy. Tě křtím knihoveršů, písní, křtím tě mlékem básníků, šampusem všech proutníků. No, vyšlapu to. Budeš kniho pokřtěna. Ať je kniha lekapru, lesů a textových písní. Zábava pokračuje.
Kniha, pokud ještě je, se dá získat před sálí, netlačte se. Je jich vytištěno 40 kousků, takže netlačte se. Jako, když to neseženete, tak bude dotisk. Když to seženete, tak nebude. Co vám mám teď zaspívat? Jo, Šamana, dobrý. Na zavazadle letenka hlásí, kudy kam. Do očí bije slunce, já tě znám. Odpovídám, ano, jsem zdálej, z moře se vlečou písek a skály. Žraloky zanechal jsem, měl či nám. Podivný nevědlom, co je kalem, co to je. Do pralesa divoký šelem, koukám z pokoje. Teprve tady odevzdávám práci, přijel jsem na rekreaci, šaman přiletěl. Tma blbá, já vždy připraven, vyrážím za dobrodružstvím ven. Strach nemám, mám sebou bandasku, slyším níž plouchat a já lasku, jenže chytili mě probuzení rázné. Soudce slibuje mi celou ochlebu, nepřijímám obvinění žádné, já ji uchovávám pro svou potřebu. Vážený soudem přísahám, že jsem nevinný, jenže v tu chvíli vyvstávaj hrozné vidiny. Soudce zakechtal se v šedém šatu s létou, za ním bílá paní obhájky nemá. V divokém vichru přes popokate kvetou, zárodní příšery nesou šan. Kost tvrdá, krk už vysírá, jsem srdcem, tak tedy umírám. Pod rukou pevně držím kříž, duchové se tlačí blíž a blíž. Ten rej přízraků mám, studený díl, nepoznávám už tváře jsou, tak odporný jsem tam vláčen. Křičím Otče náše jen díky víře, nejsem zvíře, mohl být ze mě třeba kůň, tak si dej na mě velký rum, mohl být ze mě taky duch, takovej nejsem dobrý duch. Transu tančím přísný rituál, nezastaví, ďáblu stačí víc, co jsem si dal. Neunaví se, dokud ráno slunce nevymete stíny, zem je rozrytá a vzduchem míří prach. Těžké kmeny nakládají na mašiny, prales zmizel
hospodě. Kafe, kolu a sklejku brandy objednám v pohodě. Po dlouhý noci chválím tuhle houdu, nečekal jsem, že k poslednímu soudu dojde.